Za veškerým pohybem stojí jediné. Energie. Jsou však chvíle, kdy se cítíme naprosto vybití. Spousta práce, do toho rodina, vaření večeří. Chceme jediné, vypnout. Ale kalendář je neúprostný. Nazvout boty a vyrazit. Jiná možnost není. V zajetí zeleně se mysl pomalu sklidňuje. Pohyb dostává rytmus. A pak to přijde. Další překážka. Jako bych nebylo už tak dost. Někde v hlavě nastala změna. Tělo se nabudilo. Nohy běží najednou sami. A nejen nohy. Najednou se objeví dveře našeho domu. Jak vcházíme dovnitř, připadáme si jako znovuzrození. Jsme plní energie.